Ah, da počkej. Kde je Honzo? Písal jsem mu, že kdyby něco, tak s cikánem a čokoládu jsme na TS-ku. Ty debile. Hladný jsem jak pes. Hned jsem zpět. Ačkej, ještě klikně. Selection begins in 3, 2, 1. Nepískej si nebo ti písknu já. Víš co, pojď to zkusit. Půjdeš domů s plačem, já jsem tvojma klarinetkama. Ty pič. To zkuši na Kevina, ne na mě. Taky už bylo taky hrdinu, jak si ty. Jo, to můžu říct to samý. No, to je pravda. Dokedy jste hrali včera? No, tady ten větší magor jsou já, si myslím. Ne, silnější, ale větší magor. Nejseš. Že kdybys byl větší magor jak já, tak já toho cikána stáhnu z kůže, vole, na té poště. Ale já jsem si ještě neskončil, kámo. A čo jsi spravil? Počkej. Jako, že jsi ho stretol, či čo? To, že má půd sebe záchovíš už od určité době. Já mám. Ale já jsem strašně zákerný, když to nečekáš, to je nejhorší u mě. Já jsem zákerný hned. To já ne, hned. Já nejsem taky blbý, už. A nikdo by mě ani nezastavil. Já už toto. Ani moje rodina, ani přátelé. Já si to vychutnávám. Já si to vychutnám hned aktuálně. A to jsem byl ještě horší, kdybych nebyl s ženou. Už bych skončil někde zabitej nebo v base. A co ještě? Prošel oba dva ty velký baráky, já mám stále brokovnice, jsem bez helmy. Já nemám ani SMGčku. U mě je vektor na balkoně, na druhom tuším, a tu je GT. Jakou máš ganu, Uzu? Mí se tam střílejí někde. Uzu. On odletěl. Okej, vydrž, MP5-ku. Aj, tak... On odletěl na parkovisko, hej. To si není nikdo na kyně? Mm-mm. Oni se tam fajtia. Tu, já jsem byl zřejmě. Proč jste tam nechali to AK-15 na kredit? Já mám. Já ne. Nešel ten kokot. Podle mě ho to byl sám autek, ne? Jo, však ale kam išiel. Hentá sú vzadu, vysokého sú, dole. Letím na vysoký. Letíme? Okay, ja, pomeň. A bacha by tam nebyli hore, jo? No, nevidím ich.
jsem to nutat skočil. Ale dole, tak on je tu sám, ne? To nebolo podľa mňa. Podľa mňa, jo. Na jeden? A má je to dobré, proto uteká. Na onom. Kde je? Dostal ešte tých vole, hej, vieš koľko. Kde byl? Je na balkone, na balkone. Vyskakuje, zabará. Suck my dick, bitch. On tam bol sám, že? Leti. Zrotil niekto, hej? Jo. K nám. Kam? Niekde na blízko, ne? K nám. Tam niekde. Mám čezoče bandáži, jestli potrebuje niekto. Je ten kokot. Zaletel na nejaký barák, hej. Tady ho nikde nevidím. Majú niekto sedmičky? Tady je pár. Ty veľa, jak zmizli hneď. Ja som si nevzal to za loco. Čak jo? Tady je pár, bolo ich tam 80 zrazu 30. Také potrebujú. Nič. No. Čo za ty? A vymení ti... GT6. Že ti vymením GT6 za AK-čko. Ja som ju vyhodil, hej. Nevadí. Jebem sa ti. Ale mám 134 petiek, no. No mám dosť petek. Potrebujem sedmičky nejaké. Rechom 38. Kevine. Ty sa ešte teď komplejt valé na teba. Kevine. Ani kokot. Kevine. Nemám. Kevine, ty viebanče. Nemal veľa. Má to niekto? Ja mám aj 8 4. Mám vážne. Aj dvojku. Mene 8. Mám aj 8. Tak mene nejakú skoupu. Tu osmičku ti môžu dať, keď chceš. No, teď preto som ti říkal, že mi bosti nič tam hrať. Mám fala. Tak ja ho používam, akože, ale... Tak šmeri 4. Ne, radšej si nechám 4 ako osmičku. To ale dá ti keď sa osmičku za fala, keď chceš. Tak ti nedám osmičku. Tak si ne. Ne, dá ti ju. Tady v potravinách sú dve lekárničky a dvojka ona, 200. Tie lekárničky vezmu, no. Mám 6. Ja mám 2. A mám bandáže. Máš ju 8. Kevin ti ju... Ja mám osina. Jaj, tak to by... Jo, to si zebral, prednú sem si ho zebral. No co, tak, nedáš mi nejaký sem? Ale som bol pri ňom prvý, koko to... ja vím, že to prvý, ja mohol som si ho zebrať, ako. Také mi ujebal môj tlumič. No co? Chceš tlumič? Na... Koľko je sedmiček? Na SMGčko? Aspoň 30, třeba. Chceš tlumič? Mám na SMGčko, mám tlumič. Potrebujem ešte jeden vertikál.
zaplatíme. Ty piča, hej. Další lekárnička. Jo. Zbrali auto. Já ti můžu dát, kolik máš lekárníček? Já už teď mám 4. Já mám 0, ty vole. Já mám 7. A kde je Kevin? A nie, mám 5. Prečo? Ja idete pre auto? Tak to je. Budu pešky. A kam tam ideš, na druhú stranu, ty vole? To je druhý auto, ne? Čo tady je na benzínke? Jeeeee. Hej, tady sú ľudia, chcete fight? Počkaj, ja sa musím dať. Ja neviem, čakáme na nich, alebo čo? Tady sú u mňa teď. Ej, ty si hen tam. Ja aj von poletí. Ej. Ideme pre neho? Vieš, Uzu, to tam robíš, poď, ne, more. Ja nemám to tam, ne. Potřebujete někdo devítky, než je vyhodím? Ne. Já ne teda. Chceš tu lékárnu ještě aspoň jednu? Ne, nechci, nechci. Mám 7. Čo na prvú? Nešiel, ne. Letím tam? Ako chceš. Nic nemá také dobré. To zablokovali čuráci dva. Laco, Laco, vyhazujú ti AKčko vypulené. Ja už mám. Joined your channel. Už mám dávno. Preč. Ale náboje beru. To nebude. Cikáne a Laco. Hihihi. Sme rádi. Zal som jo. Čo? To ja som písal, že som na TS-ku s cikánem a čokoládu. No môžeme ísť hen tam, kde si strieľal. Chceš letieť, alebo ideme piešky? Asi letieť. Už letíte? No pomaly, tam idem no. Pomaličko. Asi len nám prvý. Vypadá byť nerútle, ale... Jo, je to nerútle, ja som bol v baráku a bol tam... Zášlika. Hore, aj je tam.
Ne, tam. 14 hráčov. Oh, letí, letí. Letí nad náma. Jdou do fukaru. Ne, jdou do těch... ...to paláce. Saj, tak... Kdo to hádže? Nevím. Čo? Je odkát. Nevím, hej. Myslíš, že to bylo po nás? Myslím, že za náma ještě někde, hej. Asi, hej, no. Ten tam je. Uuuu, ten má stará kokot. Jo, tu. To bolo po nás, hej. Je tam smoke. Lenže my musíme ísť do zóny, hej. Tam si nás počuje. Ja nevidím, kde je. Či... Tady. To tam bol. Trebujem mu nájsť hlavu. Dostal granát. Zhoradu, hej, zhora, bacha, Uzu, nestoj na mieste. Poďme do piči, hej. Tak poďte. Normálne, hentade ideme. Tam. Ty vod. Sorry, sorry, ja som nechcel. Mali sme zobrať to auto, vyjebane. No. Jebať. Keď sa nám dobijú krídla, tak pojeme smerom do zóny. Paco, až pak bude čas, dal by sme ísť zase pár sedmiček. Ja som je tam všechny vyhodil, ale ja za to nemám kola. Jojo. Paco má len 300, ale... 285, presne. No tak 35 stačí. Ja som to vedel. Čakal som, že povieš, že mám málo. Ne, on vzal tie všetky, čo som vyhodil ja, ne? Ja aj tak. Ďakujem, Masinka. To niekde na dáma, sa tu drobná. Tamhle. Hore? Ja chcem ten drop. Fakt? Vážne? No je tady tot, 20 metrů. No ja viem, ale to si tým slezou vidím. Je tam Scar a trojka oné. Piči. Bereš Scar a Uzu? Osmička z koopa. Ne, jadu jenom pro náboj. Ok, vyhadzujem taktikál. Doletiel? Ja? Ja som odletiel, lebo ma už hitoval. Vinkeráš, oni sa nečudujú, ale... Ďakujem. Ja mám znamenáť, že 0 killu, áno? A což tak, choď po to nejaký ten náboje. Čo si tam bil? Kde? Drop je. Mám zase 30, tak musíš tu udělat. Čo chcel 35? Mám už jenom 46. Tu máš 30, ne? Stačí? Jo. Tady je auto do piče. Tu býva. Tady býva? No nevím. Máme sem. Samy nejdu. No ale mali by sme vidieť na tenhle. Možno pravou stranou plynu ísť.
I repeat, there are only four seats. Please board as soon as possible. A bacha tu někde budu skopat. Asi leze. Donutra. Hore. Hore, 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 hore. Skočil dole. Ja som nokli, Laco. Ježe, ja budu asi, počkaj. Jo, nevadí, jeb na ne. Ty vole. Ja vím. Ja sa tu vôbec nevšimel. Ja hej, ale sem... Ja vôbec, ja som ja zaujímavý. Ja som si tam lehal, som si vypnul. Mne akože možno percento chýbalo k tomu, aby mi dodalo tú lekárničku vybanú. Mne? 1%? 1 sekúnda, alebo co to bylo. Co to tam je. A hej, dobre to bylo. Jo. Pomstil som oného úzho. Parádne. To je základ. Jo, to ma vždy teší najviac. Jakože Vera, ta už pokulhává o hodinu. 30 tisíc cirka. 35. No tak Evropa furt lepší než ta zimní. Já myslel, že se to bude prostě střídat. Mělo se to střídat. Co? Že se to mělo ty mapy střídat postupně všechny. Tak
komu, aj mi to možno nevadilo. Normálne, teďkon voté, mělo zůstat Dione, Vera, pak mělo být poslední a pak zase všechny tři. Jdeme observatoř. Podle mě, mali spravit. Selection begins in 3, 2, 1. Tak tam ani moc dlouho nebyla. Takže ty napisu dobre zase takto, akože, neviem, jakú novú by si chcel. Tak ja si robím srandu, nie, akože snažili sa spraviť lepšiu, kvalitnejšiu a ľudia pičovali na to a aj tak ju nevyberú. Jako... Neviem, mne tam Vera přijde, akože tam je málo... Miest. Miest, no. Ale tak zase máš tie skály, hory, proste víš, je to takový... Ale bez lootu. No, ale podľa mňa je Vera najlepšia, akože. Tak to ne, za mňa Európa je najlepší. Ale za mňa Európa, no. Mohli by pridať ešte vrtulníky. Na Vere mohli pridať vodu niekde, nejaké jazero, alebo čo. A udicu s rybama je? Pre teba. Kokota. Zas som klikal na nieco. Klikal zbytečne, mi zabral snáboj, videl, že... Zas som tie, hodil som tie. Zabral som ich ja. Potrebujete ich? Ja nemám nič, čo je tak. Ja tak. Vyhadzujem 39. Jo, tak nič. Kto nic nemá, nebo co? Kam ideme? Ja nemám nič. Ani ja. Kam ideme? Ideme do barákov proti? Môžeme. Je to tam v otoru. On je tady. Kde? Kde další? Odkiaľ? Na streche je. Na streche nad námi. A další. Ten letel na náš. Je na našem. Jo, dobré ty. Aj cez cestu ide. No. Tady je potom. Ničo, ja hovorím však, že ide do spodu. Dole je. Ja sa neviem. Rumunec vyjebaný. Kokos špatný. Very low. Koda pič. Mám ísť very low. Ty imigrant. No, aj to. Fuck your mother. Shut the fuck up. Kurva. Kde je to piči? Come here, it's very low pushing. Lada. Fuck your mother, KevinSan. Fuck your mother. Pane, nemôžem teraz počkať. To sú úplne low. Kde je? Kde je ze spodu? Kde je sa z našeho mňa vypeval do p***a? Ja som nechťať skočil dole, kurva. Tu je! Šiel hore. Ja som mal málo PS. Aj ja, ja som mal 20%, ale ja som dneska... Dobre to bylo. Tu si na ten hore, jak sa stavia. Víš čo? Som šťastný, že som vypil toho rumunského kokota, lebo ten nás vždycky vypína. Se líbia vždycky hey, brečej, tyjo. Hej, ale už nás vypínat nebude. Prečo? Co? Do? Však ten Sergio... Luciano Pavarotti. Sergio Rumona. Luciano už nás vypínat nebude. Je?
To je Kevinův kámoš. Jo, Kevinův felák. No ja som si myslel, že to je ten, čo streamuje, ale... ten sa volá Lucifach, nie Lucian. Tak ja som sa pomýlil. S týmto som hral dvakrát. Kokoda, ja nechápam na čo, ako hrá potom, keď používa cheaty, ty vole. Lebo akože oni chodili normálne tak, jak chodíme my, ale všetko rašovali. Selection begins in 3, 2, 1. Co dělá ta trubka v té vodě, ty? On se učí plavat. Tady je bez tahnu, máš potřeba. Mám. Můžu dát někomu peťky. Pěkně. Šel na prvou. A tady byly dva čtverce. Tady byly dva čtverce. Tři. Tři nebo tři dokonce, no. Tady je... Česká. Ty vole. Češtvrce ani do pána nestřílí, jo.
chtěl jsem rozdávat něco, co sám potřebu. Si na ono, na kine, teda na parkovisku, nebojí sa? Trochu. Ta neboj sa. Nazažil som MK12, tento baráku. Kecáš. Chcem sa poďme povídat. No už to nie. Ale ja asi poletím na ten ostrov. Jak už není, kde se bral? Ale je taký. Tu, ale je tam. Tady chýbajú náboje do brokovnice. Chceš? Tady chýbajú ten do baráku. Tam bol úzlu. No určite som sa nebral náboje do brokovnice. Jo. Tak tam bol tento. A kde sú tie ostatní? Mám zásobník navíc do ARK. Ja potrebujem red doty. Do Turingu půjdeme. Možná my jdeme autem, až letíš za nima. Aha. Nebo jak chceš let, no? Ne, já tak já jsem... Já jsem išel sem, když jsem išel jdu. Tak já můžu přeletět zpátky. Tak jdeme já ne. Na druhou stranu, pojď. Tady je VKS, a ty máš křídla, jo? Já jdem z baráku. Tak ne. Čekáte na nás, nebo ne? A kam letíte? Čím sem. Tamhle drop. Já si pro ten drop, kurva. Čak už jsem tu, do piči, čo sa hodí. To máš auto. Tak keby si prvýkrát v živote videl drop. Ne, to sa zváhne, neplačkáš. Nevím, jo, vybrete zase vy. Nechce sa mi šoferovať, lebo je. Další red dot. Vezmi mi ho, prosím. Vezmu. Tady letec. Kde sú týchto fishermanu do piče? Tak mohlo im to dropnúť, vej. Ne, oni boli na tom žltom vzadu, tak možno išli niekam inam. Niekto z koupu náhodou navíc nemá. A ja hľadám. A ja potrebujú. Ty všichni potrebujete z koupu? Poďme niekam, nebudeme tu len, ne? To z dropu nebola z koupu. Čiže nemá to Turingu, či sa to tam volá? Malé do piče tady. Tak ty nemůžeš řadit, tam teď
A keď vidím auto je druhého, tak mi to vypadá, aké to auto je lúpej z toho. Ale to padá skoro na stejný místo. Ne pro ňo? Neviem, poď, to si bude. Do vody asi jen to, ale... No, pak. Vidíš, to je za cesty. No, ale i když nemusel, to skončilo. Hele, ale už tam letí, vidíš jo, tady. Skar, jestli chceš. Nebereš toho Skara, jo? Dobrý, jsme to zvládli. Je, on má to hodně piče. Tak pláv. Zrovna když jsem vylezl ven, ježiš, tak to mi udělalo úplně nahoře. A ty jsi tam byl na můj vkus moc dlouho. Pojď to piči, pojď Honzo, no Honzo je dole. Není. No ale pojď dole na cestě. No to jo. Ta co, já jsem se vracel pro toho Skara. Když jsem nevzal, tak jsem zvedal. Pojď. Peruj. Ne, to musím sekat. Já už jsem na počítači. Nekde. Jo, prejet? Nenajdu. Najdeš, šup tam do tý trávy. Víme mi jedno. Ten bude před těma modrýma modrýma. Tady leď. Vyskáčeme komando a jdeme. Ten pičus. Bude někde tady. Jo, tam odsaď jde dron. Tam dva je. Jo, tam jsou dva. Jeden dostal hit. Tam bude autoptač, čo, bacha na to, jo. Padem za ním, za tamtím, ne? Čím jsme auto zebrat někdo? Zaberte to auto, no. Kde je tam ten? Lékárny někdo pozbírejte, to já jenom dvě. Nemá. Už nemá. Ale zaberte to auto. Uzu. Ty vole, co tam ještě tu holu udělat? Já jsem tam byl ty vole 10 sekund. Ani ne. Já jsem vracel pro auto a... A jako traj. Ale my s Uzu jsme nelutili tu prvou podkolu. Ještě kamé je tu. Jaj, tady umřeme. Jak to tam přijeli s Kevinem a
Vieš, má, ja budem rozšilovať teraz zase. To je zbytečné. Ale má pravdu. Kto? Ja? Ne, veca, ale buď po strane. Čo je? A ešte po nás střílel. Je pravda, že po nás střílel a byl som zrovna v tom backu, ale nesal som s ním vôbec nič. Ty pozri sa, kde je? Okay. To má nekápu. Uviel si ho? Ne. On bol na tej pičovine normálne, na tej... Vrtuli? Na tej vlajke. Jo, na tej vrtuli jde. Dojít. Na ten jeden. Zóny, hej. Toto nie je najlepšia ona. Zóna na to, aby sme tam išli posledný. Nie, nie, do zóny toto posledného baráku by asi išiel, či? No tak, aspoň tam, hej. V podstate aj tak budú musieť ísť cez nás, keď tam pôjdu. No, oni to lepšie z toho pojebance. Ja už na nás púkam. Dobre. Dvojka helma zdravá. Berem. Bez tu bych potřeboval. To myslím byla jednička. No, to byla dvojka v ten druhém baráku. Ta trojka je na stračky. No. Já se jebem, já jdem dozvan. Na to tady odtratím na čo, já to vidím. Tady jsme byli mývči, jo? Mhm. Prvé nás vykempol ten kokot. Hej, kde vy ste v mlínu, jo? Ty vole! Který to na tom mlínu? Toho, kde ide Laco, tam išiel na prvú. Hele, tady ide druhej. Laco, môžeš ísť hore, ten je mŕtvý. Kde hore? Tady u nás? Jo. Ty, hej, Remington. Pekne. Tu dostal hlavu, za tým stromom. Tak mi ho dones, jo? No jo. Už keby som je... Nokli, ja tam letím. Nie, Nokli, je tam ešte ďalší, bacha. Dostal. Ano. To zase zabrá aspoň auto. 14 sekúnd. Yeah. No zase poletíme do zóny, 7 sekúnd. Ja už som. A niekde mne hitujú, sú podľa mňa tam na tým budove. No tam niekde sú, no. Pretože som videj. To bolo drsné. Kde je? Nokli. Ideme? No, oni tam granát, počká. Berem to aukečko. Ježiš, to letie tu husu do piče. Tady je, hele, P90 náboje do ní, 4 skoupa. Svému P90.
Aj ten s kartami, keď mám vlastne kartáš. S karotík nedám. Ja mám, ja som mal, ja som ho tam vyhodil. Jak sa na tom sílama? Síle kárny. Ja 5. Chceš tú obrovskú, Honzo? Mám jednu? No, nie, či. Á, vezmi si. Za tebou je. Ja to neunesu, nemám to za co vyhandlovať. No, granát. Asi granát zoberám. Hele, týpek tady. Počkaj. Tam, tam niekde, tam, tam byl niekde. To je ten, čo po mne strieľal. Šel mírne doprava. Jo, jo, tady je tam. Dostal. Ale Miktona. Ja si môžem zobrať tvojho? Jo, svečka, áno, presne. Ideme po ňom? Laco? Počkej, držte, takže ja sa teda dají do vývoru. Hej, Honzo, ty počkaj pri vrtulníku a my pôjdeme s Lacom po ňom. Ideme. Nemá krídla, Letí, letí k vám, hej. K vám letel, k heline. Dobre, môžeš ísť do neho. Tak čest, pusí. Tri kily. Ja štyri. No, dobrá hra. Jo. Aj. Som tu. A mám teda tá redineška ako?
Až mě to napojí do lobby, tak dám a nepíčuj furt. Selection begins in 3, 2, 1. Kam ideme? Ty krás. Tam asi haky. Haky. Haky baky. Myšik? Písala si tomu Javi? Budeme v jámě, lebo věvče, jo. Yeah. No, však ani ne, v pohodě. Jakože byli jsme uprostřed a jsme na kraji, jo. To je vždycky tak. Tady ho za něco není. Čení tu. Aj ty si len oznámil, že... Cíko. Čo by si ako chtiel? Takže že je voľná, ako ja som to tak pochopil. Jo? To je drbne. Pietky potrebu. Hala. Základ. Dajme tomu. A jo, mám taky rozhodčujú pěstky. Bacha vedla nás tu. Jde k nám. Jo, zase jsme moc porozhadzovaní, umreme tu. My už máme v baráku. No, podľa mňa to je, ale... Bacha, Uzu, nechoď sem z dola. Ber za Uzu, no za to uteče. U nás v baráku je. Hoši, jebe vám, vždyť sem vám to řek. Čo? Nepočul som. Kde? Kam ideme? Miel, dobre. Náboje som mu zabral, chceš? To má dosť, sedmičky.
Ne, ne, to nepotřebuji. Hen tam je, tam. Racha, oprati. Jo, môžeme ísť ďalej, čakám na vás. Ty má ten niekto 5, tak na mňa. Dám ti, na. Ja mám tiež pár, počkej. Máš dosť? No, stovku mám. Ja ti dám ešte padníka, keď chceš. Ty kokot, hej, v tomto baráku sú dvaja. Jo? Dajme. Oproti nám, tam kde ide úzor. A z ďalejšej strany, jo? Jeva, ten mi nám dal. Hore, utrč. Támhle, bacha druhej. U mne, ty pek. Kokko, však tam je, jo. Takový punisher, ty jo. To byla stotina, kurva. Juhu. Buzerante. Mm. Bliať. Napíš, že byli sme zdaleko od sebia všetci. A ja som to hovoril, však ja som utekal od len to ďal. Ale skoro sa mi zachránil obi dvoch, lenže oni nám biehali furt, furt. Jo, však. Honzu, Honzu sa vypel, po sekunde co vypel Honzu. Toho, co vypel Uzo, sa vypel tiež tak a Kevina takisto. To boli sekundy. U mňa stotina. Jo. On ma nemohol ešte trafiť cez tú piču onu, stoličku. Lebo ja som to zachraňoval len tých dvoch. Nech tam behali z každej strany, tam nabíhal niekto. To je blbé, keď máš niekoho na baráku a máš dať pozor na nich ešte aj na seba. Jo. Ale to si pátko je dobrý, tieto MG. To je dobré, to je halus na toto, no. To tvarí úplne. Ale na stredne, strední vzdálenosť je úplne na piču. Jo, no je to také. Tak je to kulomet, že jo, takže spíš podpůrnej, že jo. Suppression fire. Co? Co to myslíš? Však suppression fire. Kulomet to... je na to, ne? Jak ho selection ho begins in 3, 2, 1. Ano.
to tiež pomôže, lebo nevedia, že či ich teda vidíš alebo nie. Však jak kulomety zmienili válku. A vlastní válčení. Ty vole, ja mám háky. Aj, aj, aj. Aj, ja ne sám. Ne sám. Ahoj, Myšic. Ja som si dal háky, chápeš to? Ty krása, ty máš plnú granu nahoře na střeši. Myšinka, že čo? Za to nechá. Ale vymením... Fú. Vymením MK12 s tlmičom. Tak za brokovnici ti môžu dať. Mám AK15. Ne, za AK15. Na AK15 mám. Ja išiel nabehnúť na mňa, aj tak dopadel. Aj s nábojma. No, MK12. Bez tlmičom. No, zapotnú ti ju dám, jo. Bez tlumiču. Hej, Lacik chce akačku, jajajaj. On má M-ku. Do piči. Ja si vezmem aj M-ku, mne to je jedno. No a ja som zabudol, že mám. Obidve sme sa zjebali, nie? Áno. Dobre, idem do boja, takže neviem, či neprídem o tieto veci, jo? Ježiš! Dobre, ty. Co bojuješ hneď, ty? Ja si robím stranu, nie? Poši, vymením Remingtona za... Mosena. Ja zaházim tú M-ku, jo? Tak nič. Dopíšem zasa. Jo. Ty leží. Ježiš. Pochopi. Můžu si tě vzmout. Jo. Všetci? Ja to jebu. Nevadí. Kdo mi se bral ten tlumič? Ha! Bude dřív, přijde ten dřív, mama. Si vole. No, to jsou taky kamarádi tam. Ty vole. Vy to všechno máte porušený, ne? Koukám. Víš, jak jenom zebereš ty, tak to bude pláčkat dvě hodiny. Jaj! Víš tu, koľko máme tých lekálniček, co ti jebe, to jsem zebral. Ja vždycky dávam onemu Honzovi ten ony, lebo viem, že on s ním hráva. No. Akože ja mu ho dám aj bez toho, tak aby hele, mi niečo dávam. Tak hele, sú tady dve AK-15 mŕte nábojú, au. 15 mám. A že s čím hraju ja, to mi nikto nic nedá. Lebo ty opakuješ po druhý. Jo. Ja vám všechno dávam. Ja dávam s tým, s čo im nehrám väčšinou. Má niekto štyrku? Dvojku ti môžu dať. Jo, dobrý, tak si vám tam štyrkej, ale štyrku mi nedávej. Ne, ja mám jednu. Ne. Ale ty vlaky, to je z té veže. To je to nič, Honzo, ty ho nechceš? Jo, tady je. Honzo. Ale vezmu to, nevím, už je tady? Sem. Jo, nemáš dungeon. To môžu zahodiť. Jo, dík. Jo, Honzo, pošli mu dekovný list. Už, ale tak ja som ho slúbil, on je Honzovi. A kde dí, prosím ťa, kde voľno do pohodu. Kde je? Na vieži. Teď odlít. Kam išiel? Doleva, kde ho vidíš tady. Tak, dojdem.
hotovat. To ještě něco potřebuješ? Nějaký zásobník, čím se mi hodil. Nešterka. Nějaký nemíktonek. Jus, proč mi dáš ten nemíkton, když já si hrávám? Jo, já ti ho dám. Nehraješ ještě s AK-15, tu mám taky. Já nehraješ s vektorem, to já bych... Flash hider, sniper. Všichni ty hráváš iba... Ty jsi nehrával s AK-15, ani z Onis nehrával. Ani z... No. Ani z Onis nehrával. Tady je spousta simiček. Jo, já nehrál z nikdy z... Ne, já nehrával z čtyřka. Nehrával. Tady je MK12 a 4. Ne, hádáte se, neposloucháte, trhněte si, nechám. Já už si jdem pro 4, kde byla ta 4? Jo, značí náště. Já nic nepotřebuji. Tam, tam, tam. Dobre, mám všecko. Na straně, když to hlásím, ty. Já mám všechno. Já jenom říkám, že já nic nepotřebuji. Já si všechno najdu sám. Ten tam je drop. Ten kogo to vybere v chill, jaj. Jde se mnou autem. Já mám svůj auto, to jsme řekli. Já letím. Vidíš ten uzu? Ale už tomu dropu letí. A nevím, odkud dostávám. Zleva od věže. Zatím clear, ale nikdy nikde tady ve městě. Není clear, je tam ten. To není dobrý. Já ani nevím, odkud jsem dostal. Má lekárničky a... Co je v tom dropu? 200 nebo AUK, já to chci vyndat. Bacha, dojď ho granát. Pozor, granát. Na nemocnici. Okay. Mrtvej. Mrtvý. Kde? Na nemocnici mrtvej. A ten se skokel uzu, ten kde je? Mrtvý. Co? Mrtvý. Ale kde? Já nevím. Co zapýtám? To tu není nikde. Tady někde nahoře musí být. Jebe? Tady někoho slyším. Na nemocnici. Tady. Ohoho. Čtyřka, SR-kovej zásobník, AR-kovej zásobník. SMG zásobník. Všechno tu nechávám. No vidíš. Další drop tamhle, jestli chcete fight. Na ostrově nebo lehce za. Jde se z větrák. Já jsem mohl bylo 9 náboje zebrat, debil. Jdeme na vysoký. Vás. Jdem na náš barák. Jo. Na divadle jsou, na kině divadlo. Tady letí. Na našem baráku jeden dopad. Je pod tebou uzu.
ještě jeden. Na streche, bacha. Hezky. A je to. Ani nevím, co potřebuji. Fal. Healy. Tyjo, heal je tady. A je tam, a je tam jeden mrtvola, ještě není? Ještě ve Fishermaně se střílí. Co by ti robila mrtvola? A koho vypadl ten Remington nemůžu? Tady? Je tam. Je tam něco? Scar. Hele, půjdou z toho města, jo, z našeho Fishermanu. Jako to, vez tu novou. Ty jsi viděl, že jsem skočil před tý dvoch? Viděl jsi to, či neviděl? Jsi měl velké štěstí. Ne, to byli taky leví. No, oni navíc si dostávali, my jsme byli ještě za tebou na křídlech a po nich střílel. Samo značí. Ty budeš střílet na pověc, tak. Letí, no. Dostal ode mě hlavu. Jdou. Kde jsou? Kde? Ten je mrtvej. Pojďte tam někdo gramsu. Tady. Ty nás to netrefilo moc normálně. No tak je tam někde pod tím kamenem. Dostal hlavu, je na pláči. No, okay. Tak tam toho postavil, teda to zemí. Tady je. No, nepostavil. Je to tlumič. Do AR-ka. Lukas. Vesta, trošku lepší než moje. Já se potřebuji ani. Ten tlum ještě si někdo vzal. Na druhé straně je, na druhé straně je loď, asi už zebereme. Zrovna. Co? Je tež musím. Já se tomu musím nahlacovat, jestli chceš Remington. Pojď. Pak ho do nás. A
Abo ty ho nemáš u sebe? Mám jedného. No tak pojď ho donezo, já si vezmu tady hodní náboje. Tu osmičku nikdo nechtěl. Piči. Oši 40 sekund, uvidíme KR. Tam bez hlavné až uvidíte. Budeme jsme z nějaké auto, či ne? Ano. Asi jde ten vrtulník pojebaný, jdeme vrtulník, či co? Jdeme k němu, no. On je tady. Padá tam drop, jo? Fuh. Jo, jo, ten se bude vykutálet, kousek od nás. Počkám, jestli tam někde půjde. No, už nechutí nad ním. Někde půjde. Jo, tu. Mám střílet. Stílej, stílej, poslouchej svého pána. Tři lidi, jo? Tělo, musíme dát to. Tři lidi, tak dva jsem viděl minimálně. Koukejte na tu stěnu. Běží vám tam. To je za horizontem. Dík. Ty krása, jak jsem mu sem skočil přímo. Já jsem to vůbec nečul, já ani neviděl. No právě, tyjo. Jsem se divil. Tady. Attention everyone, this helicopter will only stay for a short period of time. There are four seats, please board as soon as possible. I repeat, there are only four seats, please board as soon as possible. Disastrous, man. Ještě předtím můžím, jo. Ten je v černým, černý hodem. Vyleží. Zasu mi dva. To máš ty granátky, krátky někde. Jsem tady já. Je to má. Ty vole.
Only two seats left. Myšík. Český lů jsem měl, pičo, ani nejsem ji zebral. Dobrý game. Jo. Na čo si napísala, nie? Zabávať ťa. Či ty jeho. Dneska som vypil 2 litre vody. Veľa málo? Musím ísť do auta. Selection begins in 3, 2, 1. Taky jsem klikal. Uzu, klikaj. Nějaké plná ta power station. Můžu prostě tam neklikneš na svoje. Není asi u PC nebo co. Kytla si dáte. Chcete.
On mi ho vyžral, hen ten. Tu dva týmy. Kde si nehal tú jamku? Ten je ten, v baráku je tento. Ježiš, kde je na tým nevnice? Ten, ten skáče preč. Kde sú? Na kine a okolo kina a na parkovisku byli. To sú dva týmy. Tu je druhý tým. Okli. Tu je, jo. Další. Nie, nechod tam, tam sú viacerí aj. Ne, oni utekli. Áno? Nemám peťky, môžem vymeniť za sedmičky. Dám tie peťky, daj 30 som tam položil po celu. Čo som zahodil 170 pietek? Kde? U mňa. Ale potrebujú sedmičky. Tam máš 150. Tady sú nejaký. Tady je dvojka vesta. Šiel do auta. Holy srap. Jedeme po ňom, nie? Poďme, letíme po ňom, či? Hey. Tam. Jo, pred barákom. Ty musí kletlo auto. Jo. On je už zase u mě. Čiže my nemáme křídla vůzu teď. Pojď sem. Pohoda. Ne, já jsem v klidu. Já nemám křídla, víš, proto jsem nešel za vámi. To auto je dost nahitované, jo. No jo, ale když vás zmizel kokot. Jo. Tuším, že už buď zastavil, nebo vodil do piče. A on si ho ví opravit, ale. No jo. To nemá cenu chytat. Nie, ja som išiel kvôli tomu, že to auto bolo to otvorené, tak by som ho nahitoval z boku, ale ja som ho dal, ja som ho nahitoval dosť akože. Jo, taký párkrát som sa trefil, ale to proste auto, to umpečko. Auto áno, ale jeho nie. Ja jo, jeho pár hitu. Ten nemohol mi moc. Nie. Ne, či boli, ja, on bol sám? Laco, že ho to... Vábili, lebo by nestrílal. Ja, však to mi bolo divné. Tak on ho iba vyzdvihol len tam. Mňa divný, kam sa háknul ten cudzul tu. Že vy ste odleteli a niekto sa začal hákovať. Teď som slyšel háky. To je uzul. To bol ja. Ale vy ste odleteli a niekto sa začal hákovať ke mne. No dobre, môžeme ísť na observatórium. Máme auto? To je, ne. Ideme teda na to observatórium. Jo. Tu ideš? Ja mám taktikál navíc, keď niekto chcel. Hej, tam veľmi. Na
som mohol vybrať pumpu zatiaľ. Čo? Mohol si zobrať pumpu. Ku pumpu. Vybrať pumpu, či sú tam veci, nech náš počkáš, vieš. Taktikál. Takto, keď sa za jazdy hákneš... Hej Honzo, ten taktikál mi však dajú. Ty vole. Ty kokos. To je utekal, boj. Kde je ten taktikál? Dobre, ja som videl, jak sa na to... Čak mi ujebal ten redos. Čo si sa pýtal s tými hákmi, kam keď sa hákneš? Když sa hákneš... auta za jízdy na zem, jestli ti to něco ubere. Ne. Nie, akože keď stojíš na aute nie, ale keby si chcel že vystúpiť a haknúť sa, tak jasné, že ti to zoberie, no. Jedine, aj to neviem, že či keď skočíš akože z nejakej skaly s tým autom a počas letu vystúpiš. Čo? A hakneš sa nejak. Nevím. Proč? Čo sme nevolala? Nikto nebol vlastne. Lebo sme nezavolala, aby išiel s tebou. Co? Lebo sme nezavolala, aby išiel s tebou. Lebo by si sem nešiel. Jak môžeš vedieť, keď som sa neoptala? Je niekde nejaká snajpa? Ne, ja nemám, ja mám Vintureza. Co to buchlo? Auto. Nebo drop to je. To môže byť drop. Najdete to, to bude drop. Sekli. Ty si sekli. Dobre vykáš. Aspoň som si ponachádzal lekárničky. Ja vôbec nic nenašiel, ty vole. Ja 6. Tady je red dot třeba. Nevím, jak jste na tom z red dotem. Tady je další. To je MK12. Kde? Já si není. Kde? Chováš za ten red dot. Ha. Ak najdem druhu, tak ti o nej nepoviem. Ďalšia lekárnička. Hej, lekárnik, potřeba Kevin, jestli už jiné pobereš nic. Nevidel som žiadnu zatiaľ. To je Kevin, ten je namačká na sebe, to je. Ten je, ten on má komprimačný. On ich pomohle a dají to sáčku. Jo, přesně tak, tyjo. Ten nic nepustí, tyjo. MK12 tu je, jo. Tak ja, že tu nie je nič vybraté, no čo ti poviem. Akurát nemám 4. Dá ti 4, daj mi niektoré. OK. Už idú od chrbta. Počúva, aký 5. Tu je lekárnička. Daj z V-čku, streľba na V-čku. Bereš tú lekárničku? Jo. Ideme po nich?
A kde tu je ďalšia lekárnička? Zostala tam tá NK12, kde byla? Ja neviem. Nezostala. Nezostala. No už, čo ti poviem, tu je dvojka skoupa. Dvojka Vesta. Tu je ďalší Remington, ďalšia lekárnička. To je hromada petek. Tu je G28. To je cíl prdela. OK. Štyrečka. Čo to je? Nič. OK. Ten Laco, ten niečo má, ten ani nemluví. Nie, Laco je smutný, že nenašiel Remingtona, tak... Ne, on už ho má práve. Áno? Ne, to sú hráči, hľadám ich. No, chce umrieť, lebo je chamtivý. Ale našiel som auto, kde ich. Idem do zóny, nejdeme do zóny? Len tam. To je minúta, čo tam budete robiť potom? Ozuma haky. Kde sú tí buzeránti? Kdo vystřelil? Kevin. Kevin. Už mi to bylo jasný, když jsem si uvědomil, že má toho Remingtona. Ale já jdu pomalu do zóny, jo. Jo. Lace je oné, chamtivý, na pokrovi. Predo mnou letí, hej. To som tu, jak ani čakal na to. Je to možné. Je tu 4. No, beru. AKčko, 15. 8 lekární. A nešiel na prvú, hej? Až keď dopadol, ho vyplo. Pode mnú. On bol nízko. Ja niečo pode mnú neutekal. Lebo to som šul vás už, ja neviem. Nie, však to nikto neutekal od nás. Nič, idem do zóny. Ty čo, že tu nic nedostalo, ani lekárnička. Mokro som. Uzera, prečo si sa zvykal? Vláda. Na prvú? Koko, jak začal po mne strieľať. Vláco, drž sa pri mne. Keby som náhodou umrel. Remington mu nesmrdí, to je. Umer. Vláco sa už tešil, ty vole. Dám ti MK12, Honzo. Tak poď. Keby ne pohni si, donesť mi ten Remington. Jo. Maka majster. Štiesku nepotřebuji, díky. Padá drop. Kokain. Pred náma. Proteňák. Byla dura na poštování. Vypadá tak kokain. Vidíme. Tu padal. Dobrá je tá torta. Ja, to je tam. On je mimo zóny, ale... Čo ide, po týchto pozrieť? Či ako? Proste ideme smer drop, ten je v zóne. Je pro drop? No je v vode. Kuro, na tom satelitu má. Bojková Vesta. A
Oni budú v tom satelite, lebo sa tam strieľalo. A tak tam naletíme? Naletíme tam? Fúúú, ja nemusím, ja mám všetko. Ako zbytočne im doniesol sem lekárni a veci. Ja to máme kempy, tak malé decka. Neaj, inokedy ti to nevadí. Tyž má Remingtona, tak nechce rašovať, no. Tak poviem. Ne, si tu nejdu. Teď tam umřeš. Tam nikto tam nie je. Oni sa strieľajú pri tom drope. No tak tam budeme my, no. Tak. Taký dem. Dem. Mimo. Ideme zpátky za úzum. Tu hry by to tady skúšil. Jaj! Vidím. On leží. Podobnou. Podobnou sú. Daj si tam stenu. Dobre, to je v pohode, keď ma pustíš. Ale pod náma je. Vlaco, nech si ten je noklý pod váma. Jaj? Ne, v budke, v budke! Je v budek, noklý. Budek je mi dobrý, kao. Ja som tam myslel. Ne, on sa dobehol, to bol druhý už. Tu sa hákuje za mnou. Ja. Díky, Honzo. Ježiš. Ježiš. Opäť 90. Mhm. Jo. Prosím, jsem noknul, ten ležel tady. Oni jsou ještě mimo zóny, tuším, hej. Jdeme tam? M82. No, ne. Ty vole, vidět nám to nějaká. Cikoko, tady jich taky randál. Hej, oni jsou mimo zóny, tuším. Ještě 6 proti nám. Jo, letí tam. Hej, tady není nikto? Kde je to Honzo? Piča! Jo, záda! Ja som to ríkal. Je, už to asi neviem. Sorry, už to je. Kde ste? Tam je, tam je, tam, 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 ide k Honzovi. Jej. Na prvú. Jo. Paráda. Super, ty. A UGčko berem. A MG tu je. U tebe? A nechceš ho? Nechcem ho, ja mám UGčko. A u pláže boli, tak budú pod nami. Ja mám 12 lekárničky, to je jebne. Ja mám 7. Ja som sa divil, že u tohto nič nezostalo. Ja som vám už uznočoval, že tam asi je. Lebo som tam čul tupnúť nieco, keď sa letiel. Jo, pravdu máš. Lutoval. Ja dostal pod toho, co ty si označil a tam toho, jak zabijel. Jak? Ja som sa schoval za stenu a za skálu a tam to je. Attention everyone. This helicopter will only stay for a short period of time. Hora! Šla prvú. Dobre, tak dole. Ja sa vzal zase na ozven, že bráni. Á, oni nás obchádzajú. Čiže ak nemajú one. Vesty. Tady je lekáre, no tady to bol. Vesty teda nejsou, pretože tu taky nemám. Ulaca je asi 40 lekáre. Ľudie.
Nejaký výjeb, hej. 3 seats left. 2 spots left. Umrel? Ja. Jak? Ja si dával lekárničku. Ja už ďalší nedám hoši. Proč? Ráno do práce. Idem sa vyčúrať. Vie lulinkať. Do také s močkou. Hello, tak čo, zmiňte sa. Čau. Čau vás, čau. User disconnected from your channel. Čo je to? Tu. Selection begins in 3, 2, 1. Čoho sú žiadny nový film tam není, že? Tyhle bída, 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 bída. Nic, hej. Teďko je tam třeba novinka, ten, ta ponorka, to U251, nevím, co to ty, jak se přesně jmenuje. Ten film, tam, myslím, že U251. Ty nevím, hele, to bych se musel teď podívat na co se fedel, z hlavy ti to nepovím. Ale jinak fakt bída. Ono asi jak podle mě to zastavil taky ten covid, jak nejdou jo, premiéry do kin. Jo, jo, jo. Tak oni to stopli, strčili to všechno do šuplíků, točí dál, víš co, ale prostě nic nevychází, no, protože by na tom nic neutržili. Jo. Piči. Ale už se těším taky jako do kina, člověku to chybí občas, občas vyrazit a tak. Od načosky. No, to nemusím. Jako já ze srbou máčku, úplně. Ne, ne, já zkousnu film a odcházím, ale jako... Prostě člověku to trochu chybí, taková ta společnost lidí. Mě kaváren chybá hodně.
ale na druhou stranu znova zažít, co jsem zažil, nechci, takže asi si to ještě pěknou chvilku odpustím. No jo. Vol, budu čumět na Netflixový seriály, protože ty vycházejí půl dál. No, myslel jsem, že ty, si, ale... který žid mi to tady lůtí, ty Kevine, ty si fakt... Čo? Hovno. Že jste si ten první barák. Žid, raši, který... Tam nabehal jak taký Rambo, hej. Jo. A myslím, že ho tu mám. Kde? Na střeše. Ano? Není tu. To je dobře. Nechci, jsem tam skočil. Není tam nič, Honzo. A dveře? Tyjo, to byl super vlastně ty. Jdu na kině, jeden šel doleva na ten barák vedle kina. Kokot! Pojď dole, já nemám krýdlo. Jaj, řeknu dole. Má tu dvěra zavřít. Moc si ne, úzera. A odkud ti dal? Stál na onom, na streche, tak čo chceš. Vedla na streche je... Čo vy robíte ty? Padli dole, hej. No jo. Jak to tam ty krásy úplně komando. Teraz idem do červena, nech je hoci kde. Ja ťa taký henten, až ťa dojde. Bombu. Jopá. Selection begins in 3, 2, 1. Piče. A som písal len správu, víš. Thank you.
Čiško nedávajú tú červenú, to píše nemajú. Kurva. Aj tak by tu piča bola. Vidím, bylo by tu sranda. Nemusí byť ani červená zóna. Tak jo, jedna z nich je. Kde je? Ja ho vidím každú hru, len o ňom nehovorím. Ty áno. Dva na kyně, jeden na parkovisku a třetí byl po parkoviskem. Nech se páči. Trebujem pažbu. Štyrku no. A redot. Redot už mám. Tu je MK12. Už je tretí šel ke kinu, tuším. Poletí tam granát, Kevin, nebacha, jo? Po flash. Druhý flash. Stále mám flash. Další tam ide granát. Tam. Vyskočil som. Dobre, som v pohode. Idem naspäť do nášho, lebo neviem kde sú. Asi ma rašuje. Pod barákem byl, no teď. Ušiel? No, vrátil sa. Naspäť je. Aj u oca je. U oca. Idú na náš. Jo, oproti tebe, Laco, idem tam. Dobre. Ja som v pohode. Tady je jeden, jo? Jo. A niekto beha pod barákom môjim. Ide hore schodami, počkaj, nechať sem. Volkuje. To môže. Krepo! Vyřešený. Sorry no. Pohode. Budu riskovať, že ste čekať, jestli ho smáš. Když jsem měl perfektní výhled. Jo, však dobré. Potřebujeme tactical
Rock. Hozo. No, sorry. Dík. Ja tu je H2, helma. Kde byl ten fál, Kevine? Už ani neviem. Ne. Fál bol asi tu, na mojom. No, tak docela nechutne dostali na... Ideme. Na observatóriu musíme ísť. Chcete red dot? Ne, to už mám. Toto ešte nevybraté, možno, že tu niečo bude. No aj potřeba a pažbu. Aj ja. Čo ideme, či co? Sila, keby som mu dal zred do tom odtiaľ to hlavu. Drop pred náma. Sadaj, dávaj. No, piče. Onem, jeden. Jo, to že feruješ, ale. Krásu. Sorám, čte.
ňufy? Čmária. Mám osmičku pre niekoho, štyrku si nechám. Tu je lakárnička. On ma tu šikanuje, halani. Nechcete tu lakárničku aj? Ja mám 9. Pre istotu ju zoberiem. Kde mu šanáš? Neviem, mám krídla. Ale dávaj, šoféruj! Tyjo, ja som fakt netušil, že sedím za tým. Co si kalom, co? Že som fakt netušil, že som zavolal. Nie, sa kričí mi, že šoféruj, ale on zavolal tom. Jo, ja som sa smíl, hej. Chcete tu osmičku? Ja mám osina. Spojenci idú na isto. Ale kde sú všetci ako? Hardtraude. Ideme tam? Nejdreš. Si nervózny, hľadovej po kilách a pak brečí. Čo budeme? Čo má auto? Neviem, či to je vonku akože, alebo či to je v hre. No vidíš, pojem pro drop a ne, to bude veselo. Tak poďme. Môžeme na mixer ešte. Stihnu na mixera busnúť sa. Ja zastavil normálne ony strom. A tak pojed ten drop asi smerom dole. Jo. Na jedno mám aspoň prehľad, jestli ide niekto ze zhora. Zatím ne, KV, to čisto to vypadá. Ne, není to čistý, tady týpek. Je to augečko, berem. Druhá osmička. Tam sú dva. On mne dal mne. Paráda. To je kvala, ja mi sa tu nedá vyskočiť, hej. Všetko? No, mm-hmm. Ale nešli na první. Ja si čul auto dojet, ale. Áno. Kde je? Nevím, to nevím vôbec. Je, Remington. Tu je auto, ale... Víš, to je... Mne to nejak začalo lagovať, to se mi to za chvíli padne. Co tu tlumiče? A ja mám do všetkého okrem Remingtona. Ja už mám aj v Remingtone. To aj tak ja nechcem, ale čo chcem? Ani sam neviem. Je to auto? 14 hráčov, ja mám 1 kill. Aj, my musíme ísť do zóny, hej. Máme čas. Ideme do satelitu? Ja to nesnášam, ale sa tu dáš, ideme. Však ani ja. Dve minúty, ja neviem. Počkaj. Tam je to auto. Čo ideme ten satelit? Oni budú s ňom, ale.
ideme? Ale. Čo? Čekaj, ja som to povedal. No ja, určite. Jak tam kempil, koko? No, co to tam máš za debatu? Volá mamu, víš, je i ja. A si žiju. Áno, tak. Někdo střelal po vás? Aha. Ne, to jsem asi podle mě já, cinko. A? No dobré, ale tu se mi fakt nepáčí. No, ale letec. Wow. Ideme po ňom? Neviem, to nemá cenu. Počkaj, jo, dalo mi to kill. No ten jeden musel, ten padal z výšky, tady letí další. Honzo, postavíš sa vždycky predo mňa. Ale serio. Neviem, kde to... Tak ty sa postavíš za mňa. Tu niekde padol, víš? Jo, beží. Za billboardem. Jaj. Au, au, čo ma trafilo aj? Ten, to je z baráku. Čo mi zobral? Čo zase žere živelné vace? Krásu. Jogurtek. On má niečo silné, hej, toto. Ale nesebral mi nic? Nepol questy trojkovi. No my nemáme blbou pozici, ale vůči tomu nevětší herně. No, ty kokot pojebany. Trápil som ho, ale ešte som prestrelil aj tú onu, ten satelit. Kde je? Utekal do baráku, lebo som ho trafil. Čale. Fú, neviem, čo sa mi tu ľúbi. Nie vôbec. Keď dobre naletia, tak... Ten mimo zóny je tu? No a odtiaľ strieľali akurát, hej. Z tej strany. Ja aj hentam som teda hore niekde. Aj v tomto baráku. Sa mi nepáči toto. Ale oni budú musieť hlavne. Čo, ale... Alebo počkajú na zónu a keď bude zóna, tak nebudeme ich vidieť, dojdu sem. Tak sletíme do... Tak budú to až budú dole, keď bude zóna. Ja už by som išiel aj teraz. Čekám. Ja. Ja nás kúkajú, všetci budú po nás strieľať. Attention everyone, this helicopter will only stay for a short period of time. There are 4 seats, please board as soon as possible. I repeat, there are only 4 seats, please board as soon as possible. Hey, Lachy. Po tebe? Jo. Ja. Ideal ma.
Letí dole. Ty lampo, já ho čekal v tom křoví tam. Jo. Já jsem se otočil na těba a zrazu jsem začal dostávat do chrta. Dobré to bylo. Dobré, Ondřej, no. Ondřej BX to jsem tam vypel. Tuším. Hrozná zima. Tak mi podaj prosím ťa ono. Ty vole, kde mám druhú onú papuču? Však nemôžem nájsť papuču. Čo ty papučo? Malá smrtka. Tebe už len kosu do ruky. Jako chápeš? Tak ja tam mám sáčku proteňák. A na to čo ukázala spokoj, že mám kláca si kúpil koks. Že by mohla více robiť. Na to peníze má. Soko tomu verí, ako chápeš? No, tak to znamená, že to tvoje umí dobře lát. Ona umí. Ona áno. Ona ako dôjde a robí mi tady cenu, to ona robí herectvo, akože víš. Ona je tento expert. To aj ja robím, hej. Ja to robím chalanom, ale ona to umí teda. Selection begins in 3, 2, 1. Ale za to Miša si už na to zvykla, tak už vie. Zežala to aj za vijákem. Thank you.
Kde mám tu papuču? Aha, tu je, ty kokos. Vrytiu máš vrazenú. Vrazi, to som to chcel říct. Na dva dní človek ide preč a papuče nikde. No oni, myškým kamaráty mi ho pošťali, keď budú u vás. Že mu byla zima na nohy. Dva dní som bol preč. Či? Musím to ešte upraviť trochu. Chce tie one tulipany mať rozviazané. Máš. Asi. Ale ty lampy byli i v nemocnici. Jo. Koko, tu je zima, hej. Ja som mal dneska dve trička, dve mikiny, bundu. Ne, ty kante pomilný. Ne, nechaj ho v obyvačke. Počkaj, zajtra taká razia. Nechaj ho na zrcadlo s kartičkou. Nechaj ho tam niekde. Zajtra razia. Počkaj, susedia budú počuť cez otvorené okno a... ...máci ma popadali. Kde sú ty piču? Na kine, ne? Na kine. Chápete, že nemám čím střílet? A ja som to. Nie, na streche bacha, jo? U tobe na streše? Mhm. Asi o mne vedia, alebo nejak prestali strieľať. Ježiš! Jaaaaa! Utekal sem! Je nade mnou niekde. Ty vole, čo tam robíte zas? Na střeše, u nás, na našem nahitovanej. Aj tu je. To jsem já ze spoda, jo? Idem na strechu, poďte, vybehnite hore chytro. Další ze spoda. Má peť. Jaj. No, kde je za komín? Potrebu dymový. Bože, tady, ale na streche. To sú bol masakr toto. Tu zrajte. Ja myslel, že vás ešte pokryjem, že Honzu nedá dole. No ja som jedno sundal, ale... Neudáš nic. Kde sú tu? Mohli sme pozvať Cyrila.
máš vyvetrané. Tan tan tan. Che picci. Selection begins in 3, 2, 1. Šukali hadi, šukali v kádi, bylo tam mnoho ocasů. Ty sa dvoľne zabavil, čo? No piči. Jo, mlíko. Pokojne. Co máš za odmienu? Se vrazí? Ne, nechal. Keby si to tak hácal počas boja. Však hážu, neboj sa. Neviem, ja nejak váham s tými flashmi v boji. Radšej hážem smoke a granát. Ale za to keď trafíš poriadne. Jo, tak to má určite nejakú taktickú výhodu. Tak. To je sranda kúkať na nich, že jak beží o stenu len po život. Hej, jo, tady byly dvě ty MK12 v tom donatu, ty chápeš to? No. Čo, môžeš si zabrať aj dve? Kde pred barákem ho mám? Jo, dole v přízemí. Jde po schodech. Na schodech nahitovaný. Vamos, syna.
Fú, do toho ľudia sa našia. On ja. Piče. Kde si? Ja som bol hovoriť, ja som dostal do chrápu toho pleša. Už som odletel. Ale možno, že ti oni hodili tiež. Bol hore na streche. Co ti je? Dobre, poď ho postaviť. Poď mi. Ide po vás. Letí tam, no. Preletiel. Dobre, idem poď, k vám. Poď postaviť 20. Ty vole. Ja co mám málo. Ten naštěstí přiletěl, ty. Stavej, dávám. Hele, už se blíží. Jdem se vedla a dám, jdem pozorat. Je v třetím. Bacha, aby ma to niečo nehal. Na strache na našej. Jo, dobrý. Ja nahytám. Dobre, ty vole, to bolo je len tak. Tady je další tým, ale... Další. Slyším křídla. Dobre, ja som vedla, on je u mňa. Nie, nemal si sem ísť. Ale áno. Jo, trojica. Počkej. Behaj hore. On je... Nenahitovaný. Pekne. Prvú? Super. Jo. Všetko. Sú to nejaké veci. Tak toto bolo... intense. To bolo bolo život úplne. Most. Dole, a hneď. To je teplé. To je hlavne vôbec, že trúbe upozorňoval na sebe. A niečo vyprával, ne? Chcel nejakých pietky. A niečo vyprával niekomu. No ešte na prvú, ale... Hej, na kine som videl človek. Skôr, bože, ísť tam na tom. Jo, je na kine. Honzo, nestojí. Ale Honzo. Sorry. To je búzerant. Žri, idir mu. Neboj sa, není sám, keď vypráva. Ale šiel na prvú, ne? Jo, ale niektorí to robia tak, že sú v rôznych tímoch a označujú tých svojich. My nám to spravili tak z úzum. A oni sa nezabudujú. Poďme dobre, ja... Tu bol. Poďme tam. Kde je? Váš? Hitnul. To je auto. Zapamätaj si, že to auto vždycky tiež dá hit. Ale henten niekam letel z toho kina. Mm-hmm.
co to blbli s těma autama, ty. Máme, ideme pro drop, ne? Jebe. Jdete? Kde je drop? Byla střelba někde, hej. A tamhle visí ještě jeden. Tak. Tady pro ten. All right, vyskáč lance. Pojď, čo tam je? Další tak. Ty vole. Nebereš, ne? A P90, neberu. Nebereš tak? Ne. Tak nechaj tam aspoň 20 pár rovných nábojov. Ja budu tu 590, jo? Môžeme? Ja plávu. Asi jsme měli loď a k tomu lému. Ne, loď už nemáme. A věděl jsem, kam chcete jíst. Ale tamhle je loď, můžeme přes křídlo pro ní. A jen tam je, no, oproti. Musíme jít na observatorium, že je skůr, hej. Tak pojďme po tuto. To, že doletíme od táto. No jo, doletíme. Na ten, na mixer chcete, jo, jo, jo. Už mám křídlo. Ja pojdem za vami. Tu je loď. Idem v loďu. Nechám si krídla, budu si šanovať. Máte teda oba dva taky, jo? Jo. Jo. Mám ešte jednu štyrku, keď mi treba. To vyhadzujem, jo? Môžem vyhodiť štyrku. No. Benzínku pro auto? Môžeme, hen tam sa fajti. Nechceme ísť tam, však je len 15 hráčov. Čo? Chcem jedine. No však tam. Alebo? Hovor. To je u taléru, hen to, díme tam. Stav si dať naraz jedného, akože streliť ho takmi, to sa musí aj laknúť. Vieš, keď úplne jo. V sekunde dáš, že iba mu vypne. No? Juhu. A? To má vedieť. Ja som nic nerobil z odmierku.
Chyba vyletěl. To je. Tam je nokli. Tam jdeš? Fakt tam jdeš? No, to je nižší, ale... Ne, 37 vteřin, nejdu mimo zónu. Je to pode mnou. Teď já uvidím. Tady za ty kameny. Čo to? Kde je zas? To je za tým shooterem furt. Za tým istým? Mhm. Koko ten na trojkovú vestu. Tu som ho trafil. Hm, to strieľo, no jasne. Ja, yeah, pekne. Ty ale my musíme ísť hneď tam. Zoberte nejaké bandáže, prosím vás. Tyhle 40 bandáží mám, dobrý. Mám 3. Já ti dám teď. Už jenom 3 lidi, jo? Jo. Tak to je, pojď si pro bandáže. Čo by sem na kraj? Čo robíš, Honzo? No, však tam aj môžeme ísť. Preletíme cez Ečko? Či nie? Ešte nemusíme. Myslím, že ale aj oni budú hore. Hlavne pri ten drop by sa pozrel. Čo aj tu prvý? Jo, pod dropem vidíš ten drop? Ty vole, tomu ver. On bude niekde tu, ale... Je u dropu. Ja som si myslel. Akorát nevidím. No už ho. Ale to nebyl ten s tým dronem, takže tady je ešte niekde. To je napravo od nás. Letíme? Môžeme, a kam? Tak k vrtulníku. Tu je. Nebo nie, tady je druhý. No, tak neviem. Potom vejš. Tak choďte úplne nad neho.
Posledný? Má trojkovou helmu zdravou úplne. Berem. A musíme ísť pri Ioni. Je helikopter. Jenom jeden. Hele, teď sem niekde schoval štít. Čak to tu? Jo. Ze zadu. Jo. To byl váš, jo? Jo. Dobre. Som myslel, že byl neviditelný, ty. Ty musím zmočit. Selection begins in 3, 2, 1. Čo špatné miesto chytlo je. Nehadí. Máme háky? Nevšie mám, čo ti jebe. Tak idem do nemocnice, ne? Ne. My máme krídla, ty vole. Tyba ja mám háky zas. Ty vole, čo tam kam ideme? Sem hneď asi však, ty máš. Kolo. Už je tu. Proti Lacovi. Už aj tam idem. Ja ho nevidím nikde. Musí tu bejt. To? Áno. Dobre, vypnú aj ho. No je to na streche ten kokot. To je ďalší. Ty kok.
kot. Neviem, kde je ten druhý, aby som ťa išiel postaviť, vieš? Už je taká ďalší. Tady bude za chvíľu. Ty krásu, on mi ne... A co by měl být safe? Sorry, Honzo. Hore na tej, ne, streche. V pohode. Od autobusu. Tady hore je bacha, Kevine. Musíme ísť naspäť. Ty kokot, on mi ho zobral. Povedla to, keď prežočil. Co ti drbe? Ty čo tam? Ja už mám náboje. Ty čo tu bolo? Rozmýšľam, že idem do lobby. Čo tu spravím s týmto? No, vidím, že či vypnem aspoň jedného. To je svetie radosti. To ver, ale úplne. Ešte som videl tú vyjebanú trojkovú helmu. A s tým ja 9 nábojma v tom vektorovi, či koľko tam bolo. Už som vedel, že by som nenabil tú brokovnicu. Selection begins in 3, 2, 1. Haky, haky. Haky, baky. Neviem, či nedávam poslednú, ja. Áno? Mhm. Dobre. No? Dáš na ten koks, veď? To ňufo? A ja pojem aspoň pozerať. No, aspoň ja, ešte som ešte nejedel.
Že psama, tak. Sú predo mnou, už nejde. Mhm. Byl hit nejaký? Ne. Ještě tam zadu nic. Ne, podle mě už bude tam. Ne, už je to. Já jsem to říkal. Jo. Je tam. Tady dostal pár hitů. Ještě jeden, bacha. Tak je dobře ty. Já jsem toho druhého nahitoval a vypal ho ten granát. Ale fakt jsem mu riadně dal. To ti pomohlo, no. Ne. Chce někdo zásobník AR-kovi? Mhm. Já zvem. Potřebuje repot. Nej, potřebuje to do piči. Jdeme sem? Tam, za nima. Kam? Idem. Tam na koniec ulice. Tady ho vidím. Piče. Podá drop. Kde jste to viděli? Nevím, kde. Za tím smokem byl ten typek. To nie je. Jsou ty mrtvole, hej. Já tu byl smoke? Jo, tady byl, tady učil smoke. Mají něčo, také redoty alebo něčo? Ne, jeden redot, ten jsem si zebral.
Kevin, to jsi byl ty, nebo? To jsem byl já a byla tu trojková helma, tu dva lekárničky, red dot už mám. Jo. Chci to dát preč? Všetko. Tak, red dot. Vezmem tu lekárničku. Dobre, ja mám všetko. Okrem veci, ktorých nemám. Ale je možné, že to on vypol inak. Je to možný, jo. Keď mi vybravené nejako. Je, že dofajteli a bol posledný, tak to vypol, lebo si myslel, že tu nikto nie je, alebo čo. Pažby potrebujem. Tady je. Takého žádné věci jsem nenašel, jenom porádné. Já ho mám helmu. Ani v těch mrtvolách, ani v těch bagách, no. Není na to, aby to dělal nič nebolo aj. To není skoupu, nic. To mám bída, ty. Nie, jdeme dopředu. To máme mixer tady. To je střelba v artravně, či jestli to volá. Ak chcete někdo reto, tak mám. Tady jsou výbuchy, tady se fajtí. A střílí už aj po mně. O? Ano. Ale tady byly fajty, tady. Musím najít auto. Jo, pod tím palácem. Kde jsem? Na střeše na paláci. Ale pár, čo pri ním odchrám, tej tam odchrám ma, na. On je v tém okne furt. Kokot. Letí do kamera. Vás tady sú sa je. Tak ne, jsou. To je ještě stále. Známe, měli chodit jen tam. To je pičovina. Já šel za Kevinem. To je taká pičovina. Ale ta on tam stavil, ale nevěděl jsem o tom třetím, víš. Nebyl k najebaných ještě. Yeah. Ale já je hlásil, že jsou tři na střeši. Mm. Neuděláš nic. Sorry. Ne, nic, pohodě. Dobře, už já končím. Jo, konec. Dík, čaute. Čaute.
User disconnected from your channel. User disconnected.